Ahoj kamarádi, ahoj všichni fitnessáci, vítám vás prostě úplně všechny u dalšího nového videa. Ti z vás, co jste viděli ten předchozí video na mém YouTube, což bylo takový to proč končím, kde jsem vlastně vysvětloval to, že končím se závoděním tuhletu sezónu, že už nepůjdu na mistrovství Evropy, že se chci zaměřit hlavně na sebe, na to zdraví a postupně začít nabírat i nějakou svalovou hmotu. No a abych vás tak nějakým způsobem updateoval, jakým způsobem se po těch závodech změnila ta váha a jak já jsem se vlastně posunul, ať už dopředu nebo dozadu, tak na těch závodech, v ten den, kdy já jsem šel závodit, tak ráno jsem se vážil, to bylo úplně na konci vlastně super kompenzace, kdy se tělo odvodní úplně nejvíc vlastně, co to jde, vyšťavíte prostě všechnu vodu, měli byste ji ideálně potom jakoby natáhnout do těch svalů, napumpovat se a vypadat jakoby větší. To jsem vážil třeba nějakých 70 kilo, 70 a půl možná. A musím říct, že forma se mi líbila, byl jsem jako hezky vyrýsovaný, jo, všechno probíhalo dobře. A počítal jsem s tím samozřejmě, že tu vodu a všechno naberu zpátky, jo, že dejme tomu před tou superkompenzací jsem měl nějakých 73, 74, opravdu to tam jako slezlo hodně z té vody. Takže jsem počítal, že se zpátky na nějakých těch 73, 4 jako vyhoupnu a že možná tam ještě poleze něco navíc. Včera to byl přesně týden, co jsem byl na těch závodech a vážil jsem ráno, nalačno 77 kilo. Takže to vylezlo opravdu o ten závodu o celých 7 kilo nahoru, jo? Což každý den v podstatě o kilo. Což je víc, než jsem čekal, víc, než jsem chtěl. To tělo natáhlo samozřejmě ty 3-4 kila té vody, ale plus k tomu ještě nějaký 2-3 kila určitě třeba těch tuků tam i naskákalo. Možná to je na mě i vidět, možná trošku v obličeji, že jsem takový zalitější i na té formě, to je 100% vidět. Ale nejvíc je to znát na tom, jak se cítím. To tělo při takhle velkém nárůstu, aspoň u mě, nevím, jak je to třeba u ostatních, dneska vlastně se uvidím i s Matým, ale to tělo začalo prostě dělat záněty. Jo, úplně zjednodušeně je na to náchylný, při takhle velkém nárůstu. Moje tělo prostě takhle zareagovalo a mám třeba jakoby osmičky, moudráky, zuby, a dřív jsem s ním měl trošičku problém a teď se to začalo znovu ozývat, cítím, že ta dáseň je prostě zanícená, bolí mě to, to stejný vlastně močový měchýř, začíná mě to jakoby přičurání trošičku bolet, jo, takový to prostě, když z vás, co jste měli zánět močového měchýře, tak to prostě znáte, to tělo prostě není na takhle velký skok, prostě z extrémní superkompenzace, zpátky do toho normálního režimu, prostě zvyklý. Já jsem ani nějak se extrémně nepřeždíral, já jsem v podstatě navýšil z nějakých těch 1500 kalorií, co jsem v té dietě ke konci tak nějak normálně jedl, tak jsem vlastně navýšil jenom o nějakých 400-500 kalorií víc, jo, dostal jsem se na nějaký 2000 kalorií, což si myslím, že není žádný extrém, že to není nic hroznýho a furt jsem to vlastně čerpal z kvalitních surovin, jo, nejedl jsem žádný sračky, jedl jsem v podstatě pořád kvalitní jídlo, ale i přesto prostě vidíte, že to tělo reaguje takovýmhle způsobem. Takže teď nově budu najíždět na další stravovací režim, možná jste slyšeli teď moji zprávu, co mi přišla. Budu najíždět na nový stravovací režim, který vám hezky celý zdokumentuju, jenom jsem chtěl, abyste to vlastně věděli, že na to nekašlu, že pořád vlastně se hezky budu věnovat tomu zdraví, tomu tělu a že prostě tohle tomu patří, jo, abyste neviděli jenom tu hezkou stránku toho fitness, abyste neviděli jenom to, že člověk prostě udělá tu formu, je na těch závodech, skončí, umístí se druhej a jo, všechno je zdravý, všechno je hezký, ne, není to tak, jo, pro to tělo je to prostě extrém, není to pro to tělo prostě přirozený a to tělo, to, co jste mu brali v průběhu té přípravy, tak ono si to vezme prostě zpátky. A tady to je vidět, že to tělo mi to prostě dělá, jo? Že stagnuje, nechce se mu prostě nějakým způsobem udržet nějakou tu nižší hladinu té vody, nižší procenta toho tuku. Chce se prostě vrátit zpátky do nějakého normálu. No? A bohužel ve chvíli, kdy je to takhle skokově z extrému, tak začne právě dělat ty problémy s těma zánětama a takhle, což je prostě nepříjemný a musím začít teď zase o něco více řešit ten režim, možná dokonce i víc, než když jsem byl v té přípravě. Takže jsem se i hezky změřil, mám prostě obvody nejenom do té doby, co jsem si vlastně šel na ty závody, tak jsem si dělal obvody hlavně pasu,
Vážil jsem se, měřil jsem si procenta tuku, teď jsem si dokonce začal měřit právě i obvody rukou, stehen, hrudníku, abych mohl mnohem více a snadněji vlastně kontrolovat to, jak to tělo bude reagovat na ten nový aktuální režim teď. Jo? Měl jsem v plánu, že bych po těch závodech rovnou začal hned nabírat, to se bohužel neděje, nechci právě, aby to tělo začalo takhle stagnovat a dělat ty záněty. Takže nějakým způsobem musím na to najít prostě pomaličku a jistě. Jakým způsobem to udělám, to se můžete těšit v dalších videích. Nebojte se, hezky vám to všechno ukážu, zdokumentuju. Vím, že jste si celkem hodně psali o to, abych udělal nějaký vaření, takže to určitě uvidíte, jak budu vařit. Pojedu teď vlastně nízkofrekvenčně. To přesně, jakým způsobem to ještě jako udělám, nemám úplně přesně konkrétně vymyšlený, ale proto vám to taky nebudu ještě jako přesně říkat, ale ve chvíli, kdy si vymyslím, jakým způsobem teď jako udělám ten režim, tak vám to samozřejmě hezky zdokumentuju tady na YouTube, dokonce i na Instagramu, pokud mě nesledujete na Instagramu, tak koukněte do popisku videa. Ale to, co vím jistě, je to, že to chci mít nízkofrekvenční, že opravdu chci dát tomu tělu nějaký prostor se vyčistit, netrávit furt nějaký jídlo a ať si to tělo prostě nějakým způsobem může zbavit těch zánětů, snížit i vlastně zase ten příjem trošičku, ať to fakt není jako tolik pro to tělo, ať to opravdu stihnu, zvládnu všechno zpracovat, to jídlo. A tréninky vlastně zůstávají furt tak nějak stejný, s tím, že teď už to nemusím úplně tolik izolovat na ty jednotlivé partie, abych byl vyrýsovaný na ty závody. Můžu si dovolit ten trénink mít trošičku variabilnější, trošičku komplexnější, což je přesně to, co mě baví, ať už právě v té posilce nebo klidně na tom workoutovém hřišti. No a v dalším videu vám určitě ukážu, jakým způsobem plánuju teď dělat ty videa a vlastně celkově i tu dietu. A určitě se máte na co těšit, protože tam chci hodně ukázat i to vaření, chci hodně ukázat, jak vlastně budu jíst. No, máte se na co těšit. Já si teď půjdu za chvíličku zacvičit, ještě předtím, než si půjdu zacvičit, tak mě čeká ještě odtrénovat jeden klient. Což mi připomíná, že pokud byste měli zájem třeba o nějaký tréninkové služby, tak mi určitě můžete napsat. Dole v popisku máte odkazy na všechny sociální sítě, kde mi právě můžete napsat, nebo můžete klidně rovnou na e-mail. Tam máte jistotu, že vás prostě, že se na vás dostane, že vám rovnou odpovím na tom e-mailu, protože tam jsou většinou jenom nějaký vážné žádosti, ale na těch sociálních sítích mi častokrát lítá strašně moc zpráv, otázek na různý jenom rady a tipy a nějaký zájemce prostě třeba o spolupráci nebo o tréninky prostě v posilovně, tak se v tom může ztratit. Takže pokud opravdu máte vážný zájem se mnou třeba začít spolupracovat, tak určitě spíš využijte ten e-mail a můžeme spolu začít makat na vaší vysněné postavě. No nic, já za chvíličku jdu trénovat a vy se mějte krásně. Tak jo, ahoj.